Dnes je nádherný den a v okolí jsou motorkářské akce. Tak se na ně pojďme podívat. Tady vůbec nic není, tady se nedá ani páčky nastavit. Ček, ale ne, jako, to je právě super. Čím méně věcí tam je, tím méně se ti toho pokazuje. Retro světlo pěkné. No. Nedělá tu... Víš, tady jsem měl, byl? Jak tam byl ten s tou chromovou nádrží takový. Pomínáš? On měl tady chrom a tady měl takový nějaký oranžový pruh. Můžu se na ní posadit? Jo, na posledníka budou odjíždět, takže... Jo, jenom se sednu na chvilku, jenom tak. Vyzkouším. Já jsem zkoušel to GTčko a to mi docela se líbilo. A no, ten stejná platforma. A ten Interceptor je trošku vyšší, ne? Jsou stejně jako takhle, vyšší je co se týká řiditek. Jo, co se týká sedla, je to stejný, možná o trošičku, nebo možná o malinko je vyšší, protože sedlo na GTčku je takhle vybraný, zatímco Interceptorový je rovný. A jako máte zkušenost se servisem, tak jsou v pohodě ten fieldy, ty první, co se tady prodávali? Hele, záleží co, Interceptory absolutně bez toho, bez problémů. Jo? No, Twiny celkově je prostě absolutně bez problémů. Co se týká poduchovosti, tak jako největší odchylivý kačátko, jako na tom je malé. A taky ten dlouhodobno nejvodnější motorka. Jo, je poduchový? No, poduchový. Jsou tam věci prostě, je potřeba to udržovat. Thank you.
tady teda z Karlovic na Soláně, pěkný kopeček, zatáčky, ale rozbitá cesta a štěrk, tak bacha na to. Projížďce se to tady v Karlovicích nějak roztrhalo. Nevím, jestli to bylo špatně zorganizované, nebo se nějak nedomluvili. Tak nic, tak já jdu domů.
ale bylo to fajn.